Jo, to byl Michael Faraday. Dobrý den. Vítejte u dalšího dílu naší série Kdo to byl? Kdo to byl? Michael Faraday. Nevíš, kdo to byl Michael Faraday? Tak nějaký asi zpěvák třeba. Dobrý den, mohli bychom na vás mít otázku? Jakou? A netažte hlavně v něco. Poděkujeme. Se zeptejte na nějakou češku. Tak to byl asi zpěvák. Tak to jsem se toho teda dozvěděl. Významný vědec, přelomový objevitel, nevídaný vynálezce, bez kterého by dnešní svět vypadal zřejmě úplně jinak. Dámy a pánové, Michael Faraday. Rodina Faradayových žila na anglickém venkově poblíž Londýna. Michael se narodil roku 1791 a kromě něho měl ještě tři další děti. Otec rodiny James Faraday se živil jako kovář. Hřebík! Hřebík na prodej! Hřebík! Nedalo se však říci, že by se mu zrovna dvakrát vedlo. A tak žila rodina Faradayových dlouhá léta v bídě a chudobě. Přesto se křesťansky založená matka Faradayová pokoušela udržovat rodinné zázemí. A teď pomodlit děti. Jak později sám Faraday přiznal, byla to právě jeho matka, která z něj vychovala tak dobrého člověka. Michaele, jde do postele! Drahý, jak bylo v práci? Na prd, nikdo to nekupuje. Člověk se s tím dělá celý den a nikdo to nekupuje. Já si na to drahá vyprdnu. Já už tam chodit normálně nebudu. Já budu tady doma, s váma. To je dobrý. A tak rodina Faradayových přišla i o poslední zdroje příjmu. Matka se i přesto pokoušela udržovat rodinnou pohodu. A tak v den Michaelových 12. narozenin... Milý Michaele, tvým 12. narozeninám jsme se složili s tvými brášky na tento malinký dáreček. Děkuju. Nemáš vůbec zač, Michaele. Je, bonbon, ten bych si dal. Ne, ten je můj. Kdo nepracuje, nemlsá. Běž si vydělat na vlast. Děláš si srandu, ty smrade. Když jsi tak chytrý, tak si pojď vydělat na vlastní ty, smrade malé. Je, bonbon. Je, nechte ten bonbon. Tak se ve svých 12 letech Michael Faraday začal vyučovat knihvazačem. Michael Faraday strávil svou pubertu mezi odbornými knihami.
Bůh ví, jak by to s ním bylo dál, kdyby jednoho dne nepotkal jednoho nobl pána. Dobrý den, mladý muži. Je ta kniha, kterou čtete, zajímavá? Ano, úžasně. Čtu ji už po čtvrté a stále jsem napětý od začátku až do konce. A co je to za knihu? Učebnice fyziky pro gymnázia a střední školy. Vy asi budete do té fyziky nějaký zapálený, že? Ano, to tedy jsem. A byl jste někdy v Královském institutu na přednáškách Sira Humphrey Davyho? Určitě by se vám líbil, je to takovej chytrý chlap. No rád bych, ale ze svého platu si lístky na jeho přednášky mohu pořídit asi těžko. No to máte šťastný den, mladý muži. Já totiž takové lístky mám, ale bohužel se mi to kryje s kohoutími zápasy. Byl bych rád, kdyby nepropadly a mohl je dostat takový mladý muž, jako jste například vy. Tak to děkuju moc. Roku 1812 tedy Michael poprvé navštívil Královský institut. Zde přednášel i Sir Humphrey Davy, věhlasný profesor a vědec, který například pojmenoval rajský plyn, či dokázal, že diamant je tvořen čistým uhlíkem. Michael hltal z jeho přednášek každé jeho slovo. Michael využil své knihvazačské schopnosti a své poznámky svázal. Humphrey Davy z nich byl nadšený a hned z Michaela udělal svého asistenta v laboratoři. Zprvu měl tedy na starosti jen ty podřadnější práce. Nedlouho poté však už předváděl před svými kolegy chemické pokusy. I když spíše jen pro jejich pobavení. Na svůj majstrštyk musel čekat ještě dlouhých 10 let, plných píle, odhodlání a dřiny. Roku 1831 přišel se způsobem, jak působením magnetu vytvořit elektrický proud. Dokázal takzvanou elektromagnetickou indukci. Zapojíme 2 cívky do obvodu. Při prudkém zasunutí magnetu do 1 cívky se ručička ampermetru na 2 cívce vychýlí. Obvodem prošel proud. Při prudkém vytažení magnetu z cívky se ručička ampermetru na 2 cívce vychýlí na opačnou stranu. Proud teče naopak. Závěrem tedy plyne, že změnou magnetického pole v okolí vodiče jsme ve vodiči vyvolali elektrický proud. Vypadá to možná jako prkotina, ale právě na tomto principu funguje většina elektromotorů. Později zavedl zcela nové pojmy. Elektrické a magnetické siločáry. Mimo všemožných zákonů, konstant a paradoxů, Michael Faraday definoval takzvanou Faradayovu klec. Zařízení na odstínění elektrického pole. Na jejím principu jsme například v autě chráněni před bleskem. Faraday ovšem neobohatil jen fyziku. Objevy prováděl i v chemickém oboru. Definoval například zákony elektrolýzy, naprosto revolučního jevu, kdy se člověku podařilo manipulovat samotnou strukturou hmoty. Michael Faraday zavedl takové pojmy, jako je katoda, anoda, elektroda či jont. Dále Michael Faraday objevil benzen, experimentoval s amoniakem, či vynalezl takovou věc, jako je nafukovací balon. Za své objevy byl také náležitě oceňován. Za svého života obdržel údajně 95 čestných titulů a vyznamenání.
mimo rodnou Anglii a Ameriku. To bylo také od francouzské akademie věd. J'ai agi avec le gouvernement de Jean-Marc Ayrault et de Manuel Valls. Od německé akademie věd Leopoldína. Müssen unser Schicksal wirklich in unsere eigene Hand nehmen. Natürlich. A byl také zahraničním členem Società Reale di Napoli. Posso non rispondere un po' a lui e a tutti coloro che hanno. Anglická královská společnost jej vyznamenala 5 medailemi. Dvakrát mu také nabídli, aby se stal jejím prezidentem. Dvakrát odmítl. Michael zůstal i přes všechny své úspěchy skromným mužem. To byla ale kravina. Dobrý den. Naší série Kdo to ví? Vítejte u dalšího dílu naší série Kdo to je? Ale Viktor je vidět. Hlavně proto, že bohužel drží za ten pás, ta ruka tam prostě je vidět. Ty jsi tebe? Aha. Jako tam nejsem vůbec. No tak trošku takhle nahoru. No to se ti řeknu. Nahoru. Já se snažím. Se nezvedne. Dobrý, konec. Víš mi říct ti? Tak to jsem se toho dozvěděl. Je, bomba! Tak to jsem se toho... Pojď sem. To jsem se toho teda dozvěděl. Ready! Jak bylo v práci? Nikdo to nekupuje. Člověk se s tím dělá celý den a nikdo to nekupuje. Já se na to vyprdnu. Drahý, jak bylo v práci? A jak se jmenuješ? Otče, jak bylo v práci? Ježiš, to furt jsou drobečky, ale tam jich je hrozně moc. To je dobrý jak se jmenuje? Martine. Milý Michael. Tým 12. narozeninám jsme se s tvým bratry shodli a dali ti ten... Počkej, stop. Shodli. Zasinec. Ne, akce! Počkej, ne! Rejš. Vypadají kosy. Ne, počkej, ne. To je dobrý. To tam dáme.